Polárka, setkání v parku. Část první. Polárko. Dobrý den. Tak tohle je těžký level. Mňam. Hele, vy jste vytvořili rojnici, jo? Ale nevadí, hele, pejsek papá, protože už je naučený papa, to je skvělý. Tak, výborně. Tak a když se vám stane tohle, tak v podstatě prodloužíte vodítko, pokud máte psa, který mu to nevadí, a necháte dělat věci. Stojím bokem, aby mohl živočich odejít, aby mohl si udělat prostor, výborně. A svýho živočicha držím tak, aby nemohl skákat. Dobrý den. Tady jste se ocitla uprostřed natáčení filmu. Casting setkání v parku. Hele, vlk, ty jo. Hele, kudrlinky, ty jo, to jsem neviděla. Já jdu radši pryč. Ježíš, já nevím, co s tím. Výborně. Moje pozice těla jí pomohla odejít ze situace. Polárko, pojď. Výborně, dáme pauzičku. Výborně. Hele, už nežeru, řekla, ale dáme si aspoň jedno kokinko. Výborně. Polárko? Jdeme. Tak, nenechám se tam dotáhnout. Budu následovat. A vy samozřejmě můžete taky dělat to, že zvětšíte vzdálenost, chcete po pejskovi pozornost, protože takový rušivý prvek. Tak, v případě tadyhle Betinky mám já silnějšího psa, takže já ji rozhodně nepouštím blíž. Nechávám to na Betince a Betinka řekla, tak já odcházím. Tak půjdeme za drnáčem. Stojíš bokem k interakci. Výborně. Tak, teď mám zase silnějšího trochu živočicha, takže ji nepouštím. Ježíš, ono to štěklo. To jsme ještě nezažili. Paráda, tak až se rozkouká. Výborně. Tak, můžu ji následovat, když jde takhle uvolněně. Ona si to přečte tam, kde čuchala Betinka. Tak a vy průběžně, než dojdu k vám, si klidně dělejte pozornost. Cokoliv, neustáč, sedni. Tak. Výborně. Tak, je vidět, že v případě všech pejsků tady mám nejintenzivnějšího tvora já. Takže ji opravdu nedovolím, aby šla nad pejsky, aby nad ní skočila. Betinka říká úplně, nevím, jestli se chci potkat. Výborně. A zase stůj víc bokem. V podstatě člověk by se ideálně měl pořád takhle měnit tu pozici vůči té interakci. Polárko, jdeme! Výborně. Paráda. Tak, výborně. Já počkám a klidně toho můžu využít. Polárko, mňam. Teď by to chtělo tu paštiku už asi. Výborně. Super, zase se vracím jenom k odměňování nebo prokrmování v přítomnosti psu. Takový rituálek. Mňam. Výborně. Tak, můžeme za váma s Polárkou? Polárko, pojď. Tak, když budu chtít se potkat, tak nikdy nejdu přímo, protože bych tam psa poslala a spíš jdu takhle obloučkem a nechám to zase na živočišcích. Polárka se potkat chce, Ajka tam ještě vyčmuchávám pamlsek. Tam je teta. Výborně, stojíme bokem. Ajka má hezky prověšený vodítko, může si udělat kdykoliv prostor, je zvědavá. Tak pokud by šla Polárka do tahu, tak já to zastavuju. Výborně, tam kudrnka trénuje výstavní postoj. Polárko, pojď, jen se proběhneš okolo. Ježiši, ty jsi šikovná. Paráda, a tam máme nějakýho blonďáka, půjdeme se podívat na blonďáka.
Toho jsi už viděla, viď? To je ono, výborně. Polárko, tak pojď. Půjdeme blíž? Výborně. Super. Klidně mu prodluž vodítko, jo? Tak, tady vím, že je rovnocenný soupeř, takže si můžu dovolit Polárku pustit blíž, ale zase ne tak, aby si zamotali vodítka. Gump má trošku střet zájmu, jestli teda za psem nebo za tetou. Za tetou! Za tetou! Za tetou, tak. Krása. Betinka furt neví. Betinko, s tímhle pak budeš doma, ale neboj, to už bude kulturnější. Pusa, ano, tohle už vypadá od Sisuají, že to bude si víc věří. Paráda. To je ono, je krásný, že takhle i malý štěňátka si už umí dělat prostor. Vlastně to odběhnutí tak je taková pauzička a k té pauze vlastně jí pomáhám tím, že stojím bokem, tak jak ty nestojíš, výborně. Tak, to potřebujem. Tak, výborně. Zavlej si. Paráda. Super, děkuji, skvěle.